a před námi jsou dva poslední zápasy toto finále toto reálu Julia Tornamia z toho vítěze z roku 1948 Londýna a to bude váhová kategorie 80 na kilogramu, což šlo rovněž na výměru rozhodčích. Další duel je zkušený Jan Trejba. Pojďme pozvat oba dva borce do boxerského ringu. Roh v červených barvách pražského rohovníku a nastupuje mistr České republiky z loňského roku do juniorů Martin Hachňák. Takže já jen zopakuji. Takže v rychlosti v ringu rozhodčí Trejbal z České republiky na bodech Gersbach Německo, Hinek Česko, Soukup Michal Česko, Standa Nechvátal a Tereza Krejbichová v rohu červeném. Domácí borec, svěřenec Michala Soukupa a Štěpána Pitry, Artem Hafiak a v rohu modrém francouzský reprezentant Woldy Toutin. Oba dva borci boxují v levém gardu. Jedná se o váhu polotěžkou do 1,80 kg. Artem Hafiak je mistr republiky z loňského roku. V letošním roce se dostal do finále, kde prohrál se Švarcem z Ústí nad Labem. Má 29 zápasů, 125 vítězných a je mu 18 let. Člen pražského rohovníku. Francouzský reprezentant je mistr Francie. Zde jste viděli tvrdou výměnu. Francouz se do svého soupeře pustil. Váze už lítají pěkný prdy. Francouz se snaží za soupeřem a využít svých tvrdých úderů. Podle mého názoru, jak ho vidím já, tak je zkušenější, ostřílenější, hlavně mezinárodně, než Artem. Teď trefil Francouz tvrdým předním hákem soupeře. Uvidíme, jak se s tím popere domácí boxér. Nemá vůbec lehkého soupeře.
Máme zde konec prvého kola. Podle mého francouzský borec byl o něco lepší. Sekunduje její trenér. Teď si nemůžu vzpomenout na jméno. Je to člen komise trenérské Evropské boxerské asociace, ve které jsem já. Takže se dobře známe. Zpomalené záběry ukazují, že Francouz je dobře připravený, tvrdý, dovede i nějaký úder chytit a i hned vrací. Máme zde druhé kolo utkání, domácí reprezentant Artem Hafiak a Francouz Voldy Toutin. V této váze startovalo 5 boxérů. Francouz postoupil bez boje do semifinále, kde porazil Čecha Adama Vrabce. Artem Hafiak v prvním utkání porazil druhého Francouze Kerbouše 5-0 na body. V semifinále si poradil s domácím Růžičkou RSC ve druhém kole. Tvrdá pravá francouzského boxéra. Podle mého je vidět na tomto utkání zkušenost a ostřílenost Francouze. Přední hák. Je zde vidět zjevná převaha francouzského reprezentanta 25 vteřin před koncem druhého kola. Francouz jde tvrdě za svým vítězstvím. Toto kolo bylo jasně ve prospěch Francouze, ale klobouk dolů před Artemem, který se snaží bojovat a vzdorovat svému soupeři. Zde je vidět ve zpomaleném záběru, jak soupeř našeho reprezentanta zasahuje. Je zde vidět větší vyzrálost Francouze.
jdeme do posledního třetího kola tohoto duelu předposledního zápasu. Francouz zase postupuje postupně nebo dopředu, je zabalený, snaží se chytat údery soupeře do dvojitého ruku krytu a z toho přecházet do útoku. Hezky zasáhl náš boxer přední rukou. Uvidíme, jestli diváci ho vyhecují, našeho reprezentanta, a bude se snažit zvrátit průběh utkání. To jsou údery ale dvojitýho krytu. Hezky zakontroloval domácí boxer, ale Francouz se snaží jít za soupeřem tvrdě zasahovat. Výborný spodek, přechází do vrchu. Je zde vidět ta zkušenost Francouze, ale náš borec bojuje a nedává soupeře nic zadarmo. Tak to má vypadat. Závěr utkání plní tvrdých výměn těchto mladých boxérů reprezentanta České republiky a Francie. Toto utkání zvedlo diváky ze sedadel. Takže zde máme překvapivého vítěze této váhy do 81 kilogramů, kterým se stává náš reprezentant Artem Hafiak. Francouz je nespokojen a trenéři taky s verdiktem, ale prostě to se i v boxu stává. Prostě může zvítězit jenom jeden.